Pocítila Dominika slávu na vlastním těle. Co já vím, tak já si nepřipadám ještě nějako extra slávná. Já si myslím, že jsem taká jako všetci ostatní. Tak trikrát jsem se ukázala v telke a to je asi tak všetko. Ale jako všímám si to, že keď idem po ulici, tak někdy za mnou tak ľudia otočí hlavu, že je, to je ta skočka zo Superstara také. Změnil se ti život, co zpíváš v Superstar? Doteraz jsem žila takým pokojným životom v Šamoríně. Nikto o mě ani nezakopol a teraz o mě každý kope furt, samé SMSky mi chodí. Ale vždy mi to dojde, že ahoj, ty jsi ta Dominika zo Superstar a je, že ano, že teda jsem to já. A oni mi potom odpíšu, že je super, zpíváš, ale jinak prosím tě, pozdravuj Bena a Denisa a povedz Tomasovi Puskalerovi, že ho milujem a nedáš mi číslo na Moniku Bagárovu a taky to, takže také věci se mi stávají zatím. Oslovují tě lidé na ulici nebo já nevím, ve výtahu? No, to se mi raz stalo, když jsme byli v jednom nákupnom centre, že mám vo výťahu, zastavili také tri tety a mi povedali, že je, ty si ta Dominika, no ty si strašně malička, na životelky vyzeráš o mnoho väčšia. Slyšeli jsme, že jsi dostala zvláštní návrh přes SMSku. To nebyla SMSka, to byl jeden odkaz na internete. Písal mi jeden pán, že já a Martin Chodur, že my dvaja jsme jejich favoriti a že se mám za něho vydať a narobit si super starčata. Chudák Martin. Pesničku od Mariky Kombitovej Vyznanie, ktorá bola v kariére tejto slovenskej speváčky prelomová, nám práve teraz zaspieva Dominika Stará. Vím, mal si plnú šiapku snou. Vím, tuším, čo sa stalo s ňou, tak príď v tmavej chodbe stoj a blúd zazvoň, prídem odomknúť. Príď, klavír spí príď, zahraj mne a oblakom, tak príď do tej izby podkrovnej, veď vieš, vyhnali sme lásku z nej. Dominiko, ty jsi nikdy nebyla moje favoritka. Ale dneska ti to sedlo. Ale dneska ti to sedlo. Byla to
Byla to moc dobře vybraná písnička, kde si prodala všechno, co umíš, a s výjimkou těch asi 2,5 tónu, které třeba nebyly na 100%. To byl moc hezký výkon a mám pocit, že se pomalu řadíš mezi favority. Děkujeme pěkně. Dominika, keby tu boli lustre, tak normálně všetky prasknu. Krásné. Já musím povedat, že okrem toho, že ti to dneska nesmírně svědčí, tu pesničku si zaspívala s eleganciou dospělej ženy. Nebylo tam ničeho naviac, ani tam nič nechýbalo. Bylo to obyčajné, jednoduché a přitom dokonalé. Ďakujem pekne. Ty jsi pro mě zpěvačka, jaká by přesně měla být. Přijdeš na jeviště, tady se to rozzáří, zpíváš svoji písničku, zaspíváš ji nádherně, že mě stálo všecko, co mám na sobě. A přesně takovou já si představuju kandidátku nebo finalistku v Superstar. Někoho, koho si poslechnu a dneska v noci půjdu spát a řeknu si ano, my jsme ji zvolili do toho finále správně. A za ten výkon ti děkuju, protože ty jsi důkaz toho pro všechny lidi ven, že v Čechách i na Slovensku máme obrovský talenty, který opravdu, který si to zaslouží tady stát, tak ti za to moc děkuju. Děkuji vám. Tato pesnička mohla dopadnout aj katastrofálně, aj tak, jako dopadla. Bol to velký risk, ale mám dojem, že zo všetkých ročníkov Superstar, které tu doteraz boli, nevím, jako v Čechách, tie som až tak nesledoval, ale na Slovensku si jediná, která má na tuto pesničku, aby ju zaspievala dobre. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi. Škoda len, že jediná škoda, že tá pesnička neodznela celá, ale že to bol len taký výňatok z nej. Bolo to skvelé spievanie. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a pánové, většinou se dává minuta ticha, když se stane něco smutného, ale já si myslím, že by se to hodilo i teď, když se stalo prostě něco mimořádného. Děkujem pěkně. Děkujem. Dominy, řekni to do mikrofonu. Že mě to úplně dojalo. Rozveď ještě, prosím tě, to děkuju velmi pěkně, že teď by nás zajímalo, já tu otázku nemám rád, ale teď ji prostě musím položit. Řekni několika větama, jak se cítíš. To se nedá opísať. Ako tyto šaty jsou rozprávkové, já takisto se cítím aj já jako v rozprávce, jako v sně. Zatím si tady procházela soutěží jako princezna, ale dneska to byly šaty královny. A já se přidám ještě za jednu věc, ti musím strašně moc poděkovat, Domy, protože ty jsi ten největší důkaz toho, že my prostě volíme československou superstar napříč národama. To znamená, já mám kolem sebe tolik lidí u nás v Česku, kteří fandí tobě jako Slovence. A i když se objevou informace o tom, že Češi budou podporovat jenom Čechy a Slováci jenom Slováky, což je nesmysl prostě, my si volíme naší superstar a ty jsi ten důkaz toho, že prostě tebe mají lidi rádi jak na Slovensku, tak v Česku a tak se i hlasuje. Musíš to říkat do mikrofonu, my tě neslyšíme. A prosím tě, jenom když jsme u té rozprávky, u té pohádky, mně se strašně líbila ta zmínka, že by si chtěla, nebo respektive, že někdo z tvých fanoušků by chtěl, aby si vzala za manžela Martina Chodura. Tak prosím tě, jak to teda je s tou svatbou? Martin.
Vidíš, je v ní ten ďáblík prostě, není jenom taková jakoby důstojná holka, to se nám na tobě líbí právě. To bylo přání jednoho našeho fanoušika společného. Nejenom tak schválně, kdyby jsi se chtěla vdát, tak kde by to bylo? Kde by jsi se vdávala nejradši? Kde? V jakém? V kostele. To jo, ale v jakém místě? V kostele, to my chápeme. A v jakém místě? Je město. No? Tak. Kdyby třeba nebyl od vás, myslím, víš? Já nevím. Nevíš, tak dávej si pozor na Chodůra, protože s Chodůrem by to muselo být v Las Vegas, to víš, ne? Klidně v kostele. Dominika Stará! Star Mezera 1. Napište si tvar této SMSky. Star Mezera 1. A posíláme tento tvar, pokud chcete domčů, i v dalším finálovém kole na stále stejné číslo 906 06 13. Dominika Stará, Adelo.